A mým dnešním hostem je herec Petr Batěk. Petře, dobrý den, děkuji, dobrý že jste den. Přišel k nám do studia. Já jsem vás uvedl jako herce, ale vy jste nejenom herec, vy jste zpěvák, básník, do toho i podnikatel, já vím, že máte penzion v Mikulově. Povězte mi, než se začneme bavit o vaší práci, jak to jde vůbec všechno dohromady. Netluče se to ve vás? Netluče. Ono, když se ty profese takhle jako vyjmenují zvlášť, tak tam to vypadá, jako, že ten člověk dělá tisíce věcí a možná si někdo může říct, že žádnou pořádně, ale ono to všechno jde ruku v ruce. Muzika s divadlem, s natáčením, protože točíme videoklipy a zároveň dokonce některé ty písničky se objevily ve filmu, třeba jako průvodní písnička. A k tomu básně, poezie, to jsou písňové texty, to se zase propojuje. No a jenom ten penzion se trošičku vymyká. Ale já jsem to pojal ne jako ubytovací zařízení klasický, ale jako takové místo k setkávání se známými a kamarády. A tak to i z 90% funguje. Já vím, že jste začínal jako zpravodaj televizní z Plzně, je to pravda? Ne, já jsem byl v Českém rozhlase. V Českém rozhlase, takže rozhlasový zpravodajství. Tam jsem byl ne moc dlouho, byl jsem tam rok. Ale to byl takový můj životní úspěch, protože jsem se tam dostal v tom konkurzu. Vybírali jednoho člověka, bylo asi 96 uchazečů a já jsem byl vybrán. Tak to bylo pro mě velmi příjemné. I ta práce mě bavila, a kdybych nezběhl k divadlu, tak si myslím, že v redakci zpravodajství nebo v Českém rozhlase jsem dodnes. Říkáte, zběhl k divadlu, ale do toho já vím, že vy i zpíváte, že jste celý život zpíval s různými kapelami, teď budete mít, tuším, poprvé svojí. Odkud se to bere tady ta, řekněme, až renesanční umělecký záběr? Já jsem začal s muzikou. V 15 letech jsem začal bubnovat. Původně jsem chtěl hrát na kytaru, ale táta řekl, že kytaru mi schánět nebude, tak mi dal bubny, tak jsem řekl ano, protože v té době si člověk nemohl moc vybírat. No a začal jsem bubnovat a od té doby vlastně bubnuju doteď. Takže já jsem začínal s muzikou, skládal jsem texty, hudbu a potom v určitém okamžiku jsem se dostal ke knihám, které se u nás moc, že mluvím o bývalém režimu, které se u nás moc jako nedistribuovaly ve velkém. A samizdat nějaký? Ne, kamarád Pepík Kůda, což byl taková postavička plzeňská výrazná, který měl skříně plné gramofonových desek, knih, které prostě nebyly většinou běžné v knihovnách. A mezi tím, když mě takhle zaučoval v tom, co se ve světě dělo a děje, tak mi věnoval knihu o Living Theatre, o americkém divadle z 50. let, které tvořilo takovou spíš až revoluci. A to jsem si přečetl a zjistil jsem, že tím divadlem se dá prostě ovlivňovat publikum, svoje názory dokážu prostřednictvím svého vlastního těla a svým vlastním projevem oživit a rozpohybovat věci a tím jsem se vlastně dostal k divadlu. Začalo mě to zajímat a vstoupil jsem do amatérského divadla a potom do mosteckého, už do profesionálního, takhle už jsem v tom v té branži zůstal. Když zůstanu ještě krátce u té hudby a u těch kapel a i u toho období předrevolučního, někde jsem vyčetl, že jedna z těch kapel byla metalová. Ta první. A to se s tehdejším režimem příliš neslučovalo. Měl jsi s tím třeba někde problémy? Měl jsem problémy, i jsem už to někde zmiňoval, ale nechci to nějak dávat na odiv, protože pro mě to byla zkušenost vlastně k nezaplacení, i když drsná. Já jsem prodělal asi 7 výslechů STB ještě před koncem bývalého režimu. Díky naší produkci, naší show jevištní s kapelou Tudor a díky textům písňovým, které se nelíbily, hledali v tom různý jinotaje, které tam mnohdy ani nebyly, protože jsem byl mladý, divoký, ale ne tak, jako že bych myslel úplně za roh, že bych chtěl napadat v textech režim, to ne, ale oni si to tam našli
A vrcholem bylo, když jsme s kamarádem, s Davidem Křížkem, s kterým jsme zakládali tu kapelu, tak jsme v rámci jevištní show oběsili na dřevěné malé šibeničce plyšového šaška, který měl rudý obleček. A to byl spouštěč k tomu, aby jsme nejprve všichni a potom já jako vedoucí kapely musel docházet pravidelně každou středu k výslechům STB a to bylo krušný období. Byly ty výslechy opravdu tak drsný, jak se dneska traduje? Nebyly mě, řvali na mě, byly tam křížové výslechy, vozili mě po zkušebnách před barák, tam mě nutili, abych přinesl všechno, co tam mám, jinak, že se tam podívají sami. Ale já jsem v podstatě spíš vnímal tu reakci okolí, když přišla obsílka nebo předvolání k výslechu do schránky a bylo tam razítko STB, si pamatuju jako dneska, tak naše mamka skoro oněměla. Ta už si myslela, ta se bála, že přišla o jednoho syna. No a třeba třídní učitel, když jsem ho požádal o omluvenku na ty středy a on mi říkal proč, já jsem mu ukázal to, tak začal šeptat. Takže v tu chvíli jsem si uvědomoval, že asi to žádná legrace není, ale protože v té době nikdo nevěděl, že i když vlastně ke konci toho už se pomalinku začala zvedat ta sametová revoluce, ty první vlny, takže tam už ale nikdo nevěděl, jak to dopadne. Takže byli drsný, ale já jsem to tak úplně nevnímal. Já jsem byl spíš takový pozorovatel a proto říkám, že to pro mě mělo přínos, protože jsem to ještě na poslední chvíli stačil zažít. Co si z toho člověk vezme do života? Já teď vím, že vám 51 let, to revoluce je to, kolik vám musel být tehdy v době, o který mluvíme, jsi možná ani nebyl plnoletý, ne? Bylo mi 17 čerstvě a vlastně v 18 už probíhala, to už bylo změna režimu, že jo? Protože to bylo čerstvě před 18. rokem, když byla sametová revoluce. Co si z tohohle člověk vezme do života, když má v raném věku takovouhle, řekněme, drsnou zkušenost? Myslím, že si z toho vezme po naučení, že ta svoboda, kterou si můžeme užívat, ačkoliv samozřejmě nikdy není úplně úplná, tak že to je velmi vzácné zboží, které není úplně běžné a není samozřejmé. Takže myslím, že si člověk po těchto zkušenostech začne vážit toho, že může psát písničky a nemusí je nikomu dávat ke schvalování a nemusí kvůli tomu chodit k výslechům a dokazovat, jak to myslel a tak. A může si svobodně tvořit a dělat. Tak jako tvůrce, jako umělec, si člověk začne víc vážit toho, že může. Když jsem se ptal na ty začátky a co vás vedlo k tomu umění, já samozřejmě vím, že i váš bratr Pavel je herec. Máte v rodině nějaký umělecký zázemí nebo vedli vás k tomu? Jenom k té hudbě, tak táta hrál si 25 let na bicí nástroje. Maminka byla spíš výtvarně nebo je výtvarně zdatná. Ale vyloženě někoho z kumštu vlastně z profesionální scény, to jsme v rodině neměli. Babička dělala amatérské divadlo. A tak, ale my jsme vlastně s bráchou s tím začali. A můj syn Péťa, tak ten v tom pokračuje, protože ten už teď hraje Billyho Eliota v plzeňském muzikálovém divadle, takže se zase teď já už chodím dívat na něj na velkou scénu. No takže z vás bude herecká dynastie úplně. Asi jsme založili nějaký nový rod. Já si dovolím zeptat i, protože jste zmínil svého otce, vy jste v 13. komnatě na České televizi hovořil o tom, že tam v mládí nebo v dětství byly problémy, že to nebylo úplně jednoduché dospívání. No, nebyly. Tak dřív byly metody výchovy, v tom socialismu byly jiný, určitě. A je pravda, že na obhajobu našeho táty, tak byl mladý, divoký, v mládí boxoval, že plný síly a byl impulzivní,
ale musel jsem se s tím stylem výchovy vypořádat. A myslím si, že právě ta 13. komnata, jak jsme o ní tady se zmínili, tak tím, že jsem to všechno tak nějak v sobě pojmenoval, i tím, že se člověk připravuje na to natáčení a vlastně zvažuje, jestli to tak opravdu vnímá nebo ne, tak tím jsem to v sobě uzavřel a myslím, že to téma, že jsem se s tím smířil už dokonale. Mm-hmm. A s tátou jako s takovým jste v kontaktu, nebo jste smíření? Jak říkáte? Otec už nežije. Aha, otec už nežije. A stihli jste si třeba něco říct? Smířit se? My jsme potom ve finále už víceméně smíření byli, ale nerozkrývali jsme to, co se stálo, to, co bylo. To už jsme nikdy jsme se k tomu nevraceli. Protože on už potom se potýkal s cukrovkou a už nebyl úplně při síle. A já nechtěl jsem jako nějak přiživovat konflikty, takže smířili jsme si. Já jsem se hlavně jsem si to musel srovnat v sobě, vypořádat se s tím sám a myslím, že jsme se s tím tak nějak mlčky vypořádali i spolu. Mm-hmm. A má to stejně nastavené i váš bratr? To by musel říct on, to já nemůžu mluvit za něj. Nebo každopádně, tak jako... Nikdy jsme se nebavili úplně dopodrobna o tomhle. Samozřejmě každý to, co prožívá, to se týká i těch výslechů STB nebo čehokoliv v životě, tak v každém z nás to něco zanechá a nese si to sebou a je důležitý, jak se s tím vypořádá. A někdy potřebuje pomoc, někdy ne, někdy to zvládne sám, a takže já nedokážu mluvit za někoho druhého, i když je to brácha. Rozumím. Vy jste řekl, že jste utekl k divadlu. Kudy vedla ta vaše cesta až, řekněme, do Prahy, jak se říká? Já jsem začal s divadlem jako elef, protože jsem začínal už v poměrně pokročilém věku, takže damu nepřipadala v úvahu, protože brácha ten se dostal na damu na první pokus, ale bylo mu 24 let a mě už bylo mezi námi 2,5 roku, jsem starší, takže... I když to nevypadá, ale vypadá, ale takže já už jsem, mě už bylo 27 let, tak jsem se rozhodl pro jinou cestu a šel jsem jako elef do Mosteckého divadla, ale samozřejmě to je jedna z největších scén v republice, co se týká jeviště se stálou scénou, takže jsem musel na sobě pracovat, jako kdybych tu školu absolvoval. Takže jsem dojížděl na damu, na hlasovky, na pohybovky. Starší kolegové mi dávali lekci přímo v divadle, takže jsem musel, četl jsem hodně literatury, musel jsem vlastně si to, co jsem zanedbal vlastně tím časem, nebo to, co jsem přeskočil, tak jsem musel dohnat. Takže začínal jsem v Mostě, tam jsem byl celkem 8 let. První 2,5-3 roky jsem byl v divadle Rozmanitostí, což je alternativní loutková scéna, a potom v Činohře. Tam odsud mě Zdeněk Bartoš, umělecký šéf Západočeského divadla, přetáhl do divadla v Chebu. A já jsem v podstatě už v té době začal spolupracovat s divadlem na Vinohradech, kde jsme dělali Syrana s Vladimírem Morávkem. A tím pádem už se začala trošku zajímat Praha o mě. Brácha na Vinohradech byl v angažmá v té době, takže jsme se tam potkali. No a potom už přišla Eliška Balcerová s Fidlovačkou, přetáhla mě na Fidlovačku a od té doby už jsem potom byl na volné noze. Dělali jsme s Vladimírem Morávkem zase inscenaci v Národním divadle Malý princ a tím se ta Praha tak nějak jako trošku probrala. A začaly chodit nabídky nejenom divadelní, ale i filmové a televizní. Ve které etapě té vaší divadelní cesty, tuším, to bylo v Chebu, kde jste si přivodil to zranění, tu jizu, kterou máte? Jo, to bylo přímo v Karlovarském divadle, kde jsme hráli, nevím, jestli máme čas na ty... Máme. Víte, že jo. Tak my jsme tam hráli tehdy, to jsem nějak čerstvě nastoupil do Chebského divadla, takže to bylo asi rok 2008, v druhé polovině. A hráli jsme pro studenty středních škol v Karlových Varech v divadle.
A jak to bylo jinak nasvícené, tak tam byl ocelový balkon. Já jsem hrál bratra Lorenza, což je ten mnich. Musíme říct, že to bylo představení Romea a Julie. To jsem neřekl, ano. Romea a Julie, no a Petr Konáš hrál Romea, celý v bílém oblečku. A já jsem napochodoval na druhou polovinu do toho prostoru a vzal jsem čelem ten roh ucelového balkonu, který se takhle zachvěl. Petr byl pod tím balkonem. A teď samozřejmě, nevím, jestli jste někdy zažil studentské představení v poslední době nějak, ale tam to ševelí, tam se komentují polibky Romea a Julie a prostě běhají různý hlášky z toho hlediště. No ale jakmile viděli, že se tam otřásla, o mou hlavu se otřás sloup, tak to všechno stichlo, tam bylo hrobový ticho. A já jsem vystoupil takhle na forbínu, se mi točila hlava, jsem nevěděl, co se stalo. Takhle mi tekla krev po tváři. Já jsem stál a koukal jsem na ty diváky. Tam bylo úplně hrobový ticho, v portálech byli všichni kolegové. Petr Konáš ten vyskočil ven, koukal na mě úžasně, protože nesnáší krev. A já ještě jsem, protože jsem nevěděl, jestli je to pot nebo krev, tak jsem to takhle jako setřel a olíznul. Tak to tam zahučelo a zase ticho. No a tak jsem si to otíral a teď jsme s tím, a začal jsem s Petrem, s tím Romem, jsem začal prostě vést dialog, takže jsme pokračovali dál. No a Petr ale celou tu dobu koukal na tu moji krvavou ruku, protože ten dialog končil tím, že mu dám facku. Takže on vlastně fascinovaně koukal na tu ruku, teď si sundával oblečení, dával mi to, abych si to tím, a to bylo světlý, jak jsem to zahazoval na zem, on to se sbíral, jsem mi to podával. To byla taková bizarní scéna a ty diváci úžasně koukali, co se to na tom jevišti najednou děje. A pak po představení mě odvezli na šití. Takže se normálně dohráli? Dohráli jsme celé představení, trošku mi to tam přelepili, když jsem sešel z jeviště a potom jsem odjel do nemocnice v Karlových Varech a tam mi dali několik stehů a bylo vyřešeno. Pokud by někdo chtěl vidět Petra Baťka a možná i nějaký kaskadérský výkon na divadle letos, třeba ještě během letní sezóny, dá se někde vás vidět? No dá, tak my teď jedeme představení Noc na Karlštejně s Kateřinou Brožovou, s jejím týmem, s agenturou Divinus, kde alternuju Vaška Vidru. A tam zrovna jeden kaskadérský výkon je, protože já hraju Petra Ciperského. A to je role, kterou hrál ve filmovém zpracování Valdemar Matuška? Ano, Valdemar Matuška. A tam jsou, to je scéna z Karlínského divadla koupená, jako myslím scénografie, a tam jsou dvoje takové strmé schody po stranách a je tam takový vtípek, že ten Petr Ciperský v jednu chvíli vyjde s těma sáňkama a sjede ty schody dolů. A já jsem si říkal, protože to nebylo žádoucí, jestli je celý, protože je to nebezpečný, a já jsem si říkal, zase proč tu příležitost nevyužít. Takže to jedu šusem až dolů, což je scéna, která je na potlesk. A zatím to vždycky vyšlo. Zatím to vždycky vyšlo. Dvakrát loni, protože už loni jsme to hráli, takže loni jsem jednou zakolísal. Jakmile o tom, co začne člověk víc přemýšlet, tak je to ztracený. Takže jsem se naučil prostě tam stoupnout a jet. A loni jsem tady doklekl, protože ty sánky jsou kovový. Já jsem doklekl dole na ty sáňky a trošku jsem si nasek koleno, jenom při tom dopadu, ale nic vážného. A letos se mi stalo akorát, že jsem zavadil o zábradlí, protože to schodiště je hubený, a v polovině té jízdy se ty sáňky takhle vzepřely a já jsem skočil na to zábradlí a zachytil jsem se. Že nic se mi nestalo, ale nebyl to úmysl takhle dopadnout. Takže Noc na Karlštejně může lákat i na tohleto. Televizní diváci vás znají i z celý řady seriálů, Modrý kód, Zlatá labuť. Vy jste zmínil, že teďka natáčíte seriál pro televizi Prima. Duch se bude jmenovat? Druhou řadu. První Druhou řada řadu. Už běžela, tak teď budeme pokračovat dalších 8 dílů. O čem bude? Jestli tak, se může prozrazovat teda. No tak v kostce vlastně nic neprozradím, protože diváci, kteří Ducha sledovali, tak už ví, že tam se jedná o zastřeleného gangstra, kterého hraje Predrag Bělac, Pedro, náš kamarád. Náš, jak jsem mu při natáčení prvního kola řekl, že je to náš třetí bratr, tak náš třetí brácha. No a ten je mrtvý a jeden člen našeho týmu, kterého hraje ještě pán Benoni, tak ten s ním, ten jediný ho vidí a slyší, takže vlastně pomocí něho
rozlouskne různé případy a my ho nevidíme, čímž je to natáčení trošku náročnější, protože ty scény většinou musíme jet několikrát. Bez něj, s ním a počítat s ním a neslyšet ho, nevidět ho, takže je to taková zábavná hra. Já vím, že se točí nebo bude točit i druhá sezóna Zlaté labutě. Tam vaše postava pokračuje? Já jsem se tam jenom mihnul jako takový kníratý četník a nevím, není vypsaná, jak se říká, že když odejde herec ze seriálu, že ho vypíšou. Tak ta postava není vypsaná, ale zatím nemám žádný informace o tom, že bych se tam měl jako četník vracet. Pojďme ještě k hudbě. Vy jste na začátku zmínil, že vás čeká premiéra s vaší novou kapelou, tak jestli se můžeme něco víc dozvědět o tomhle. Já jsem donedávna, protože jezdím sám s kapelou, teda s kapelou, jenom s kytarou, jezdím sám solově a teď tedy tenhle rok jsme vyjeli s duem, jezdí se mnou ještě Piero Filoni, což je Ital, takže mám takové česko-italské duo a to mě baví, protože tam se obohacujeme, myslím, navzájem. Ale měl jsem kapelu Pokoj číslo 26, kde jsme hráli, ta vznikla v Chebském divadle a hráli jsme tam věci moje a věci Petra Nováka, protože původně to vzniklo jako takový cover Petra Nováka, takový medailonek. To je poměrně daleká cesta od toho metalu, se kterým jste začínal. Jo, to je, to se ušlo kus cesty, ale úplně nezatracuju tvrdou muziku. Pořád s tím tak nějak jako koketuju a počítám s nějakou budoucností, protože mě ta tvrdá muzika baví. A myslím si, že trošku to i v té jemnější, i v těch jemnějších partiích, že to ta tvrdá muzika, to myšlení rockerský, tak trošku jako, že se tam odráží. I když třeba míň, i když by to tam třeba nikdo nehledal. No ale měl jsem Pokoj číslo 26, to taky má svoji historii, protože když jsem odešel od metalových kapel a hrál jsem Oldies a zakládali jsme kapelu s bráchou, vlastně The End of Colors, což je The Doors Revival, tak jsme hráli s Petrem Novákem jako předkapela pravidelně. A kdyby nezemřel náhle, tak bychom jeli ještě další jednu nebo dvě sezony. Takže jsem se s Petrem Novákem znal osobně a byl to úžasný člověk. Měl charisma, byl milej. Jediný co, tak pil víno a nejedl. Na to taky dojel. Ale tak nějak se mi po něm v Chebu zastesklo a udělali jsme mu tam takový narozeniny. A hráli jsme celý soubor, vlastně většina lidí ze souboru, tak každý zpíval několik písniček a postavili jsme kapelu, s kterou jsme potom jezdili, už jsem to zpíval sám, ale jezdili jsme po celé republice. No a to ale byla kapela právě, která byla na základech toho Petra Nováka. Takže jsem ji teďko nedávno ukončil, rozpustil a rozhodl jsem se, že postavím novou kapelu a k tomu jsem požádal Radka Němejce, což je jazzový bubeník. A teď je to ve fázi právě příprav, zkoušek a připravujeme se na září, kdy to bude mít premiéru. Bude se jmenovat PH Band. Teď, co se bavíme o tom novém klipu, tak diváci pravděpodobně na obrazovkách vidí nějaké ukázky. Ale já, protože to v tuhle chvíli neslyším, tak já se zeptám, jaký to je žánr? To je písnička, takový poprok. Poprok a na premiéru tohohle klipu si diváci budou muset počkat do 8.9. A to je zrovna píseň, kde jsem skládal text, zpívám ji, ale muziku dělal Adolf a David Vostrých. Takže většinou ty základy písniček, když s Davidem Vostrým spolupracujeme, on aranžuje moje desky, moje písničky, tak tohle je vlastně jedna taková vlaštovka, která přišla od nich. A jsem za ní rád, protože je to moc hezká písnička. Pojďme se ještě pobavit o filmech nebo o filmové práci. Naposledy jsme vás mohli vidět ve filmu Cirkus Maximum, kde jste hrál klauna z donucení, jak jste řekl v nějakém rozhovoru. Rýsuje se nějaký další projekt? Zatím to, co nějaké věci nebo nabídky, které byly zmíněné, tak zatím nejsou podložené. A ono to v téhle branži je tak, že dokud nemáte smlouvu nebo dokud nejste na place,
a netočíte tak, jako by to nebylo. Ono se to může den před tím prostě zrušit. Hmm. To, těch případů už bylo spousta. Takže tam jako konkrétní informace, co dál ve filmové tvorbě nemám podložené, ale zrovna film Circus Maximum je z cirkusového prostředí. Pro mě to bylo úžasné natáčení, nejenom proto, že jsem tam partneřil s Oldou Kaiserem, což bylo úžasné, ale celkově to natáčení bylo fajn. A ten film jde teprve do televize, takže myslím, že většina diváků, protože v kinech to tak nějak prolítlo jako kometa, tak si myslím, že většina diváků ten film teprve uvidí a bude si moc vychutnat. Takže to je vlastně taková premiéra teď. Tak se budeme těšit na televizní premiéru Cirkusu Maximum. Poslední otázka. Tenhle rozhovor natáčíme uprostřed léta. Hmm. Máte čas během těch vašich aktivit, které jsme vyjmenovali a které jsou opravdu široký, čas i na dovolenou, na rodinu, na syna? Snažím se mít. Každopádně moje děti už vesměs mají ten program nabitější, co se týká dovolenek, než já, to přiznávám, ale vždycky se jedná o nějaký 2-3 dny a pak zase musím se věnovat práci a to takový léto, to je u mě tak většinou. Takže já si myslím, že dovolenka a odpočinek přijde až někdy v září, spíš koncem října, v listopadu, kde potom budeme muset ty děti uvolňovat ze škol a tak. A na to se těším, ale teďko v létě toho moc nestihnu. To byl Petr Batěk ve studiu Blesku. Petře, já vám moc děkuji za vaši návštěvu. Děkuji za pozvání, mějte se krásně.